Zabavíme. Ale chlapi! Ale co? Hej, buďte ticho! Jak ti utek? Co to je? To je na pavučině. Dej kapraní sobky. Jsem ti kubu ticho. To je lízející lístek. To je na pavučině. Kecáš, je to lízející lístek. Jo. Chlapci, tady máte úsenku. Kde? Tady. A jo. Ondra, tady máš lítající úsenku. Uj. Lepší. Začalo všechno lítat. Housenka lítá. Lístek lítá. Svět na ruby. Na poučiny. Nepřibližuj se ty, housenko. Letající. Utopil jsem na svojí. Přeřízný. To je kus. Kus sopky.